Masarykovo gymnázium v Příboře je školou s více než 120letou tradicí. Jsme školou, která sídlí v nádherné secesní budově v malebném podhůří Beskyd. Před 8 lety jsme stáli před problémem, jak udržet krok s technologickými požadavky na moderní výuku. Dosavadní výukové prostředky už daleka neodpovídaly potřebám, tempu a nároku žáků. Chtělo to výraznou změnu. Chtěli jsme studentům poskytnout možnost naučit se pracovat s informacemi ve 21. století a zvýšit atraktivitu u obtížných témat. Museli jsme najít řešení, které by bylo jednoduché na správu, intuitivní pro studenty, dostatečně odolné, aby přežilo každodenní zacházení ve škole a v neposlední řadě finančně nenáročné pro nás, pro školu. Na ISR jsme se obrátili, protože značku i produkty velmi dobře známe. Měli jsme dobré reference ze školních projektů, které ISR realizoval ve spolupráci s Google Chromebook. Masarykovo gymnázium v Příboře nás oslovilo s žádostí o návrh řešení. Díky naší dlouholeté zkušenosti s Chromebooky a úzké spolupráci s místní Google User Group se nám podařilo vybavit pilotní třídu Chromebooky s Chrome Education Upgrade a následně vyladit konfiguraci, kterou jsme zvolili pro nasazení v celé škole. S řešením od Aceru jsme byli tak nadšení, že jsme v průběhu 8 let pořídili více než 100 Chromebooku do naší školy. A můžu říct, že s těmito Chromebooky žáci pracují každý den. Pro mě je s Chromebooky Acer velice velká zábava pracovat. Díky Chromebookům Acer je můj život jednodušší. Práce s Acer Chromebooky je vyloženě zábava. Bez Chromebooku Acer si v současné době vzdělávání na naší škole nedovedu představit.